Iránci jsou šíiti. Hlavní jejich oponent jsou suniti, to je Saudská Arábie. Důvod, proč šikanou Izrael, je ten, že si hrajou na to, kdo je bude šikanovat víc. Irán to dělá tím, že vojensky vyzbrojuje Hizballáh, Saudové to dělají tím, že spou Palestincům peníze, aby se vyzbrojili sami. Saudové jsou největší sponzoři terorismu. 9/11 útoků, víc než 2/3 těch lidí měli saudský pasy. Místo toho, aby se to jako nějak jako řešilo s královstvím, jak to teda je, že exportují ten terorismus, tak jsme prostě běželi do Afghánistánu. Drtivá většina islamizace Evropy je sponzorovaná přes různý nadace. Pomocí mafie vybírají prostě náboženský poplatky, to se přepere přes Katar, že jo? Z toho se sponzorují stavby mešit, islamizace, platí různé organizace hodných pokrokových levicových lidí. V okamžiku, kdybychom vyřídili Irán úplně, Saudové všechny ty peníze, které mají, budou spát do nás, budou nás podrývat. Do jaké míry je reálný ohrožení Izraele, tím si nejsem úplně jistý. Je sice nemá rád nikdo, ale prostě zatím se tak nějak jako balancují mezi sebou. Do toho vstoupili, teprve potom se potlačilo to povstání. Kdyby do toho zasáhl rovnou, tak by to bylo jako podstatně jako obhajitelnější až na knockout po Ajatoláhovi. Taktika, která by podle mě dávala smysl, kdyby už měli dohodnutý s někým jiným, že tu vládu převezme. Jak se stalo ve Venezuele.